Chata na Slapech. To byl a pořád je sen každého Pražáka. A i když tady nejsme přímo na Slapech, tak v Přehradě to máme opravdu kousek. A chata, která tady je k prodeji, tak to je naprostá lahůdka. Jestli hledáte něco takového, dívejte se dál. Prostorný obývací pokoj s jídelnou a krbem. Fantastická veranda, jako dělaná pro poklidný dopolední brunch. A k tomu 3 pokoje v podkroví. To je dostatek místa pro celou rodinu. 3podlažní chata byla postavená v 70. letech. Naše paní stavařka, kterou jsme zde měli na stavební obhlídce před zahájením prodeje, byla jejím stavem doslova nadšená. I když je zde samozřejmě pořád co dělat a za ta léta je pochopitelně co opravovat, základní věci jsou zde na jedničku. A velmi jednoduše si můžete navýšit komfort při pobytu zde, například dobudování koupelny. Zahrada nabízí dostatek soukromí a prostoru pro bazén, pingpongový stůl nebo třeba pískoviště pro děti. A kolem přehrady máte o zábavu postaráno. To vám ani nemusím říkat. Tohle prostě nemá chybu. To je doslova ráj na zemi. A pokud ho chcete zažít na vlastní kůži, neváhejte a zavolejte nám pro více informací a domluvte si termín prohlídky. Budu se na vás těšit a mějte se prima.